Čau lidi, tady vás Putíka, tady je taková malá past, že si postavíte domek a on je dole. A tady uděláte tu past, že on se propadne do lávy, takže dáme si sem lávu, taky vykopeme. No, my tady ho necháme takhle. Já musím říct, že to nějak funguje, každý. A se dáme lávu. Ne, zase to musím. Mně se to, protože mě nějak nevítá, nevím proč. To nefunguje, nevím proč, ale to máte jedno. A trik je v tom, že tady si uděláte tu vodu. Počkej, já jsem udělal vodu. Dovolte, že to nějak nefunguje. Já viděl, že mi dáváte galony taky, proto jsem to nedělal, protože já vím, že dáváte galony, tak jsem natočil video, co taky není galony. Nevím, proč tady je voda. To je jedno. Tady to uzavřít. Dobrý. Tak já jsem chtěl udělat to. Tady jsem to. A když to takhle, tak jsem dal lávu. Tak. Pak se vykopete něčím prostě. Nevím, proč to není. To je jedno. A vykopete se. Aby jako, že to jde, já vlastně dokážu, že to jde normálně, když nemáte gámemon. A teď je hlavně, že podívat. Máte tenhle, že jo, máte sem, na to dáte písek. Hele, máte se tu, tady necháte jako žoudno, taky tam jsou, že ty jsou refreshové, ale to máte jedno. A podívejte, hele, čau kámo, v těch druhých jsou diamanty. Fakt? Jo, podívám se tam. Jo, no, je, hořím. Ale jestli chcete, aby nevybuchlo, tak to udělat ještě hloubějc, aby to TNTčko buchlo. Jasně? A ještě vám ukážu jedno, když to dovolíte, to máte jedno. Jak dáte tu 1, 4, 5, to je hrozná. Dobrý, už líkám. A ještě jeden trik, to už se možná ukázal, ale chci ještě ukázat jeden. Prvně to se želáte, že uděláte takové 4 TNTčka. Dáte takhle, to se možná ukázalo, tady je trošku lepší. Když ono to tady uděláte, víte jak, to samé co předtím, že vykopete díry, dáte tam lávu a takhle to zakryjete, když to už to bylo, to můžete udělat tam a tady dáte. Tak a si dáte jenom dveře, fakt. A ještě, že to bude větší, vidíte. A ještě dejte like, jestli se vám to video líbilo a komenty, jestli chcete, aby jsem točil mapy. A ještě jedno. Jestli si myslíte, že dělám dobrý ty pasti, tak dejte odběry. A